Sportovní, ne, normálně. Asi si chtěl koupit rifle, na cestu zpátky, protože si chtěl plné zuby, že jo. Ty si budeš na vodu? Ty jsi barman, no? To jste právě ví, jo? To máš to taky to máš. Pepře se mnou, Pingo, že teprve teď zjistil, že vlastně, když si to vezmu ty Mariánko, tak vidím dokonale. toho byl zpěvný. Můžeš ho dát Jarovi. Hned je konec, takže to je Jo, to je vlastně pro mě, že ale já jako musím být chtěla na začátku, jsem to nestihla. Tam je to jako ty to děláš 4krát a jako... Tak hele, napsal jsem o chleba. Dvakrát na peni a teplačce a jediná teplačka řekla, chleba mám, stav se. Ahoj, dokud máš mazlou. Už jsem to zapomněl, konkretizuji, už jsem to zapomněl. Já malé role nepřijímám a na velké nemám čas. Mami! Tak se to nějak dělá. Karolí, bude celá to. Máte nůžky tady? Já mám nůžky. Alena má. Kajo, pojď sem něco. Normální tornádo. Nedokážu to identifikovat, co to je, ale to je světlý. A jo, to je teď nějaký moderní. To bude vycházet za ty 2 hodiny, jak bude hrát. Není to takhle. To jsem zvědav, do toho A nestrojila se do cetek. má jinou roli dnes. Bylo rozumné to tak provést. Stát to na sebe, teď třeba potím kratěsu, má to lesní. Ale možná si dám šátek, nebo budu bez lástělky. Právě se tam asi na 3 vteřiny. tak brzo bych nevstal. Ne, to je jakoby pudr, by to mělo být, ale je to prostě jako vteřina, jo. Takže to ani to jako, je toho moc, zbytečně. Nebo radši Čiže ne, to zachováno, pak to dá. Ne, Stačí. Pánové? Kolik bylo hodin, když jsi přišel domů? Nevím, ještě bylo světlo. Stačila by do jedné ruky. Sotva, co bych unesl. přesně jak říkám. Díky ty garsone. Tomu já říkám pořádná pramenitá triglycka. Tak to je vlaška, ty vlastné triglycky. A to je koaloková limonáda. Sednou, dívej se, já tě zavolám. Jedu na vlak. A že to všichni společnými silami teď stvárníme. A co stvárníme? Limonádového Joeho. Děkuji vám. Když jsem psal scénář, řeknu vám, nebylo to vůbec lehké. Kdykoliv jsem napsal slovo kololoka,
přátelé. Arizonská obrodina. Nie. Kraníky. Můžu si dát s vámi? Jasně. Zatím mimo jsem tě. Jestli na mě teďka vytáhneš tu třetí ruku, tak ji máš. Kde zázračné trigger whisky? Kde? Kde? Jedině whisky salonu! A kde najdu správnou společnost právých chlapů? Něco pít! Vem celou tu řadu. A se zadu. Za mnou a první heslo od dáma, král, pitky, kříže, všechno za mnou. Na výško! Správně, jen díky kololoce se abstinent stal vítězem a pianinem. Už vím, proč nosím paštěradu nebo pitku. Jako Barbanovi se mi to těžko podává. Chceš-li přesnou mužku míti, musíš koralo kupíti. Korál. Která to je? Ty o ty nitě, víš? Tam počkej, no. Umočíš, no. Je to dlouhé, Pijání šimu. Nech si. Sluší ti. Fuj, tak se. To jsou ty cizácké voňavky Paříž. Bohem. Bohem, pane Laniči. Zdá se to být jen kovový. Chátrném osvětlení přišel ožrak a potom jako věd, ale zdechol na jen osud, se jí potom vrátí zpět prsteny, aby vyštafírovali moje tělo studený. Ten luxusního baru strkali černý kafe. Říkali jsme si, jak asi baví se jim zabaví. A co je to rezí? Tam dále.